Dovolte mi tedy, abych vás všechny srdečně přivítala na webináři Tvorba digitálního obsahu v hodinách českého jazyka na druhém stupni základní školy. Hned na začátku vám musím vysvětlit, že jsem byla nucena provést určité změny v programu webináře oproti původní anotaci. Ukážeme si, jak lze vhodně propojit nácvik mluveného projevu s principy tvorby elektronické prezentace. Budu vycházet z digitálního vzdělávacího materiálu, který vytvořili moje kolegyně Dita Macháčková a Věra Zelenková v projektu Podpora rozvoje digitální gramotnosti, ve které jsem byla garantkou předmětu Český jazyk a literatura. Budu s vámi teď sdílet prezentaci. Když dovolíte, já bych chtěla jenom vysvětlit jednu věc. V těch předchozích webinářích, které jsem tu vedla, jsem vždycky uváděla video nahrávky z vyučovacích hodin, v kterých byly výukové materiály ověřeny. Vzhledem k uzavřených škol už jsme nebyli schopni bohužel tenhle výukový materiál ověřit. Přesto mám pro vás určité videoukázky vhodného a nevhodného prezentování připraveny a odkazy na ně vám dám. Pokud se vám budou do výuky hodit, můžete je volně používat. To, co budu dnes říkat, jsou určité možnosti, náměty. Z těch možností a námětů byste si mohli vybrat právě to, co bude vyhovovat vám, vašim žákům, ročníku, ve kterém vyučujete. Když se podíváme na to, jakým způsobem se digitální technologie využívají v našem předmětu, tedy v českém jazyce, tak vidíte, že je to v různých oblastech. Tvorba digitálního obsahu je jednou z pěti hlavních digitálních oblastí. Žáci se, tedy myslím oblastí rozvoje digitálních kompetencí. Žáci se učí tvořit a upravovat mediální obsahy, mohou tvořit audiozáznamy, videozáznamy a také právě prezentace, ať už podle zadání učitele nebo podle svého vlastního záměru a nebo podle vlastního výběru tématu. Těmi dalšími oblastmi rozvoje digitálních kompetencí jsou informační a datová gramotnost. Tam žáci využívají digitální technologie pro vyhledávání informací. Potom je to komunikace a spolupráce. Této oblasti už jsme se věnovali ve webináři zaměřeném na netiketu a dalšími oblastmi pak jsou bezpečnost a řešení problémů. Ta celá oblast, která se nazývá tvorba digitálního obsahu, je členěna do takových čtyř podoblastí. Ta první má stejný název, jako je ten nadřazený pojem a směřuje k dovednosti vytvářet a upravovat digitální obsah v různých formátech, umět se vyjadřovat prostřednictvím digitálních prostředků. V oblasti integrace a přepracování digitálního obsahu jde o to upravit, upřesnit, vylepšit a integrovat nový obsah, poznatky, informace, znalosti, integrovat ho do stávajícího digitálního obsahu a tím vytvořit originální a relevantní obsah. Autorským právům a licencím byl také věnován jeden z webinářů. Žák by měl chápat, jak se autorská práva a licence vztahují k datům, informacím a digitálnímu obsahu. V rámci své činnosti má autorská práva respektovat a má je dokázat aplikovat. No a ta poslední oblast programování nepatří do českého jazyka, takže té oblasti se věnovat v češtině nebudeme. V současné době se pracuje na revizi rámcových vzdělávacích programů a zapracovává se do nich právě rozvoj digitálních kompetencí. Ve vzdělávacím oboru český jazyk a literatura se v pracovním návrhu objevil pojem studijní čtení.
Jde o to naučit žáky správně číst učební text, ale třeba také i text populárně naučné literatury, analyzovat ho, hodnotit získané informace. A potom to, do jaké míry se to žákovi podařilo, se dá ověřit právě prostřednictvím prezentace před spolužáky. Jde o to, aby žák dokázal vybrat z toho učebního textu nebo z textu té populárně naučné literatury to, co je podstatné, důležité, a tím komunikačním záměrem je potom něco naučit své spolužáky. No a víte, že nejlépe se člověk sám něco naučí, když stojí před tím úkolem naučit to druhé. Proto já si myslím, že k tomu je možné ty prezentace docela dobrým způsobem využívat. To, co považuji za důležité, je neučit žáky pracovat v PowerPointu. To je prostě jenom jeden z těch nástrojů, z těch prezentačních softwarů. Těch nástrojů je celá řada, ale to, co je platné, jsou principy, kterým má odpovídat elektronická prezentace. Ty principy jsou stejné, ať už tu prezentaci vytvoříte v kterémkoliv nástroji. To, co je velmi podstatné, je učit žáka přemýšlet o stavbě sdělení. Klást si otázky, co je cílem mého vystoupení, jak to vystoupení budu strukturovat, aby nenudilo, jak udržím pozornost posluchačů, jak si vystoupení rozvrhnu časově. Určitě vidíte, že je třeba vzít v úvahu věk žáků, ročník, ve kterém ty jednotlivé otázky by žák měl řešit a postupně od toho jednoduššího k složitějšímu postupovat. Když vezmeme tadyhleto téma naše, to znamená téma umíme prezentovat, tak bych viděla jako takovou ideální situaci, kdybychom měli k dispozici určitý blok hodin a v těch hodinách se mohli věnovat jednotlivým podtématům tak, aby na sebe navazovala a aby se prolínala, abychom v té následující hodině mohli vycházet z toho, co si žáci odnesli z té hodiny předcházející. Takže to naše téma lze rozvrhnout do takových dvou podtémat. Jednak jsou to zásady tvorby elektronické prezentace a potom jsou to zásady prezentování. Když se zamyslíme nad tím, co je cílem u toho prvního podtématu, to znamená u zásad tvorby elektronické prezentace, pak by to patrně mohlo být něco z toho, co teď přečtu. Žáci jsou schopni vysvětlit funkce elektronické prezentace, rozeznat vhodné a nevhodné prostředky elektronické prezentace, posoudit vliv správné a nevhodné prezentace na zájem posluchačů o téma a na porozumění prezentovanému obsahu, opravit nedostatky elektronické prezentace. Takovým úplným výstupem je potom vytvoření jednoduché elektronické prezentace. Pokud budeme uplatňovat model, třífázový model evokace, uvědomění si významu a reflexe, pak v té evokaci můžeme postupovat různými způsoby podle toho, jak staré žáky máte. Už se žáci s těmi prezentacemi seznamují v 6. a v 7. ročníku, to je taková ta první fáze, a potom následně v 8. a 9. ročníku už by měli mít daleko více zkušeností s prezentacemi. No a potom ten brainstorming podle těch zkušeností žáků může probíhat různě. Jedna možnost je, že se zeptáte, co si představíte, když slyšíte slovo prezentace? A můžeme vycházet z mnohovýznamovosti tadyhle toho slova. Buď je to činnost, představování něčeho,
A nebo jsou to podklady pro tuto činnost, tedy elektronická prezentace, a žáci vám určitě budou říkat i ty další významy, které sice s tím naším tématem úplně nesouvisejí, ale je to důležité pro pochopení mnohovýznamovosti slov. Tak to je jedna možnost té evokace. Pokud už by žáci měli s tím tématem více zkušeností, tak byste mohli použít i třeba metodu čtyři rohy, kdy do každého rohu té učebny naší dáme i balicí papír, na který napíšeme určitá podtémata. Může tam být například jazyk při prezentování. Může tam být neverbální chování při prezentování, podklady pro prezentaci. A může tam být obsah a jeho struktura. A můžete nechat skupiny žáků, aby se postavili vždycky každá skupina k jednomu z těchto rohů. A každá skupina jinou barvou píše na ty papíry svoje zkušenosti. Co je dobré a co je špatné. Po určité době se ty skupiny vymění třeba proti směru hodinových ručiček. Přečte si každá z těch skupin to, co napsala skupina před nimi. Označují to těmi značkami, které se používají v metodách kritického myšlení. To znamená fajfka, pokud s tím souhlasím, kříž, pokud s tím nesouhlasím, a otazník, pokud potřebuji do vysvětlení. To má tu výhodu, že tím se sbíráme spoustu námětů a budeme vědět, co už vlastně žáci o té problematice vědí. Ale je to možné použít až teprve tehdy, když s těmi prezentacemi nějakou zkušenost opravdu mají. Tak my bychom si teď mohli v krátkosti vyzkoušet jednu takovou brainstormingovou aktivitu. Já si myslím, že by nám na to mohla stačit jako několik minut. Já vám tadyhle dám do chatu tady adresu sdílené tabule, a na té sdílené tabuli, kde bude, co je v prezentaci nevhodné, použijeme tadyhle tu, začneme tím negativním, tak vy byste mi napsali každý třeba nějakou jednu jedinou zkušenost, co považujete za nevhodné v prezentaci, v elektronické prezentaci. Tak, začínám sdílet tu tabuli, ve které jste uváděli to, co považujete za nevhodné. Je to, co jste psali, tady vidíme. Hodně textu, přemíra fontů, malý text, malá písmena, emotikony, nevhodný font, nekontrastní barevnost, nekontrastní podklad, špatně viditelné písmo, zahlcení textem, pozadí, kontrast pozadí versus barva písma zřejmě je nevhodný. Zabýváte se tady i tou jazykovou stránkou, vulgarizmy, výrazy, kterým prezentující sám nerozumí, nebo tady jste psali cizí slova, kterým adresáti nerozumí. Čtení z prezentace už se tady zabýváme v podstatě i tou záležitostí prezentování, ono to totiž velmi souvisí. Přehnaná grafika, přebujelá, rozvržení textu chybné, chybějící obrázky. Oni to mohou být i obrázky, které naopak jsou, kterých je nadmíra, a nebo když jsou to obrázky, které jsou rádoby vtipné a třeba s tím tématem ani moc nesouvisejí. Tak vy jste tady všichni samozřejmě odborníci, takže se podíváme teď na záležitost tady co je v prezentaci vhodné, obsahová správnost, dobré členění textu, titulky, mezititulky, dobrý font,
gramatická správnost i pravopisná, jednotný vzhled, ta jednotnost je velmi důležitá. Také jednotnost i v odrážkách, stručnost, přehlednost, čitelnost, jasnost, výstižné titulky, nadpisy, shrnutí. V jednoduchosti je krása. Tak, výborně. Já vám děkuji za tento brainstorming a budu s vámi sdílet další části té své prezentace. V podstatě se teď podíváme na to, jak dojít k tomu uvědomění si významu. Takže my se budeme zabývat těmi didaktickými aspekty. Brainstorming už jsme si ukázali. V podstatě je to, když si vezmete téma, které byste klidně mohli v této době, v době distanční výuky učit i online, s tím, že samozřejmě to prezentování samo o sobě potom si necháme na dobu, kdy žáci přijdou do školy, ale jak vytvořit elektronickou prezentaci, to jde učit právě i tadyhletou online formou. Já tady mám, že uvědomění významu, k tomu můžeme velice vhodně použít metodu komparace. Já mám tu komparační metodu hrozně moc ráda, protože je velmi, velmi aktivizující. Když předložíte nevhodnou a vhodnou prezentaci a vlastně máte potom různé možnosti, do jaké míry chcete, aby to bylo problémové a do jaké míry to problémové být nemusí. Tak žáci budou sledovat chybovou prezentaci a do pracovního listu si budou poznamenávat, co je nevhodné, co jim stěžuje porozumění prezentovanému a zájem o ně, co ruší jejich pozornost a podobně. No a tohle můžete dělat formou práce ve dvojicích. Jednotlivci si nejdříve do toho pracovního listu zapíší to své poznatky a potom si je ve dvojici mohou konfrontovat. Takže to je tahle záležitost, uvědomění si významu. Tak. Jdeme dále a tam je otázka, zda, když budete žákům předkládat ty prezentace, tu nevhodnou a tu vhodnější, tak jestli jim dopředu řeknete kritéria, která mají používat, když budou ty prezentace hodnotit. Když jim je neřeknete a necháte na nich samotných, aby na ta kritéria sami přišli, tak vlastně je to hodně velká podpora problémového přístupu. Ale když jim je řeknete, tak zase zaměřujete tu jejich pozornost na to, co mají skutečně sledovat a jejich pozornost není odváděna třeba nějakým jiným směrem. Takže to nechám na vás, jak v které třídě, jak s kterými žáky, jakou míru té problémovosti využijete. Potom následně, když se podívají na tu nevhodnou prezentaci s těmi, řekněme, dopředu přehnaně zvýrazněnými nedostatky a chybami, aby na první pohled bylo jasné, které ty chyby to jsou, tak žáci budou sledovat tu prezentaci, která je vhodná a budou formulovat pravidla, která má vhodná prezentace splňovat. Opět to může být práce ve dvojicích anebo práce ve skupinách a zápis do pracovního listu. Tak, já jsem tady využila těch prezentací, které jsem upravila. Byly to prezentace kolegyň, které vypracovávaly ten digitální vzdělávací materiál. Já bych vám nejprve s vámi sdílela tu prezentaci, která je nevhodná a na které by si žáci měli určitých těch chyb všimnout. Takže já tu prezentaci pustím od začátku a vy budete sledovat a celá řada z těch chyb, které tady jsou kumulovány, tak je tady zcela jednoznačně identifikovatelná, takže je to jenom pro vás
konkrétní příklad. To byla prezentace, na které bychom si měli ukázat ty problémy. No a teď prezentace, která by měla spíše splňovat ta pozitiva. Je otázka samozřejmě, jakým způsobem to budete žákům předkládat. Je dobré nejdříve ty prezentace spustit celé jednotlivě. Já tady jenom proklikám tu, kterou považuji za vhodněji, tedy vhodnou. A potom si myslím, že pro hlediska didaktického je docela dobré, kdybychom takhle vedle sebe postavili jak tu prezentaci dobrou, tak tu prezentaci nevhodnou a vždycky postupovali po těch jednotlivých snímcích. Takže vidíte ty základní problémy, které vy jste už v tom brainstormingu uváděli na sdílené tabuli. Jednak nalevo vidíme nevhodný kontrast mezi pozadím, přemíra barev, obrázek, který zasahuje přímo do textu. Obrázek, který v té vhodné prezentaci souvisí s tématem a je podstatný. I ty ilustrační obrázky někdy bývají právě rádoby vtipné a s tím příliš nesouvisí. Takže mnoho textu jste uváděli. Možná by bylo dobré žáky upozornit právě i na problémy se zvýrazňováním. To, co je dobré zvýrazňování, to je například vytučnění toho písma. No a to podtrhávání se nepovažuje v elektronických prezentacích za příliš vhodné. Uvádí se stejně tak, jako když hovoříme o typu písma, které máme používat, že je vhodné tento bezpatkové písmo, protože patkové písmo má tendenci se dole slévat a je hůře čitelné a to podtrhávání také tu čitelnost trošičku narušuje. Říkali jste tam, že by měla být jazykově ta prezentace správná, to znamená, že by tam neměly být ani pravopisné, ani gramatické, ani lexikální chyby. Tadyhle vidíte i obrázek, který nesouvisí přímo s tím tématem, je to z jiné oblasti. No a střídání různých typů písem také není dobré. Tadyhle vidíte, že v té chybové prezentaci bylo na každém tom snímku trošku jiné písmo. Takže ta jednoduchost a jednotnost, o které vy jste tam psali, ta je velice důležitá. Takže tady i kurzíva není příliš vhodná, no a příliš mnoho textu. Takže ty chyby tady v té prezentaci byly nakumulovány. Je to umělá záležitost, ale z hlediska didaktického je to tak, že my vlastně potřebujeme, aby, když chceme, aby žáci na něco přišli samostatně, tak jim to nějakým způsobem představit tak, aby na to skutečně přišli. Takže uvědomuji si, že to je velmi, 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 řekněme, umělá záležitost, ale přesto z hlediska didaktického ji považuji za správnou. Ta prezentace má, teď reflexe je, že žáci sestavují pravidla, která má splňovat ta prezentace správná. Prezentace má jednotnou úpravu, jednotný styl, struktura je logická, barva musí být, písma musí být kontrastní vzhledem k barvě pozadí, barvy užíváme střídmě a účelně, malé písmo není dobře čitelné, volíme bezpatkové písmo, rušivá je kombinace mnoha typů písma, zvýrazňujeme vytučněním, nikoli podtrháváním, animace a jiné efekty odvádějí pozornost od toho důležitého. Zvýrazňujeme hlavní myšlenky, nepíšeme dlouhé texty. Text píšeme v bodech, užíváme odrážky. Tam v té chybové prezentaci jste si možná všimli, že tam byly odrážky různé, kombinace různých odrážek, což taky narušuje tu jednotnost. Vkládáme pouze účelné obrázky v dobré kvalitě.
Dám vám ještě takový námět, jak tu reflexi udělat jednodušeji, pokud byste pracovali s žáky, o kterých si myslíte, že by nesestavili tahle pravidla, tak můžeme zvolit takovouto formu, kdy zadáme žákům jednak v levém sloupci chybnou představu a v pravém sloupci je volné místo na opravu, na korekturu. Takže v levém sloupci máme například tato tvrzení. Každý snímek může být v jiném stylu. Jednotlivé body prezentace by měly být detailní. Když se na snímek text nevejde, zmenšíme písmo. Prezentace musí obsahovat vše, co budu říkat. Když se snímek nevejde, zmenšíme písmo. Asi se mi to tam opakuje. Při prezentaci čtu jednotlivé snímky jeden po druhém. Co nejvíc animací a blikajících a pohybujících se slov či obrázku přitahuje pozornost. Tadyhle ty chybné představy si můžete samozřejmě stylizovat sami podle toho, jaký bude váš záměr v takovýchto vyučovacích hodinách a jak si myslíte, že by to žáci dokázali dobře opravit. Ještě je jedna jednodušší možnost té reflexe, třeba pro mladší žáky, kdybyste dali ta tvrzení, to, co je chybná představa a to, co je správné, vhodné, na jednotlivé lístečky a žáci by ty lístečky třídili do těch jednotlivých kategorií, tedy do kategorie vhodné a do kategorie nevhodné. Takže to, jakým způsobem reflexe proběhne, opravdu záleží na tom, s kterými žáky budete pracovat. Když přejdeme k té následující vyučovací, řekněme, hodině nebo jednotce, protože když hovoříme o nějakých vyučovacích blocích, tak to nemusí být vždycky rozčleněné na jednotlivé vyučovací hodiny. Tak zase je třeba vědět, co budeme sledovat a jaký je náš cíl. Ten cíl může být následující. Žák je schopen rozlišit vhodné a nevhodné prostředky, které mluvčí užívá při prezentování. Je schopen uplatnit vhodné verbální i neverbální prostředky ve svém mluveném projevu. To je pro vás jako pro učitele, pokud si budete chtít ty verbální i neverbální prostředky vyjádřit takovým způsobem, aby tomu rozuměli žáci, tak samozřejmě to je možné. Ale s tím pojmem neverbální prostředky se při nácviku mluveného projevu velmi dobře pracuje. Já bych jenom k tomu chtěla říci to, že ten nácvik prezentování, to je vlastně jenom jedna z možností nácviku mluveného projevu. My samozřejmě bychom měli nacvičovat i ty mluvené projevy, kde se nebudeme opírat o tu elektronickou prezentaci a i potom nepřipravené mluvené projevy na určité téma. Takže tady to navazuje na tu předcházející vyučovací hodinu. Můžeme motivovat žáky tak, že jsou členy hodnotící komise, která hodnotí projev prezentujícího. Každý žák dostane list s kritérii hodnocení. A teď zase je otázka, dostane nebo nedostane. Kdybyste chtěli vyšší míru problémovosti, pak byste zvolili tu cestu, že žákům jenom přehrajete videonahrávku určitého prezentování, projevu mluvčího s oporou o tu elektronickou prezentaci a necháte je samostatně přijít na to, co bylo rušivé, co bylo nevhodné, co zabraňovalo tomu posluchači určitý komfort, v určitém komfortu. No a když budete chtít více cílit tu pozornost na konkrétní věci v tom projevu, nebudete volit ten problémový přístup a každý žák dostane list s kritérii hodnocení a je důležité, abychom předtím, než začnou hodnotit s nimi ta jednotlivá kritéria, prošli a ujistili se, že je jim vše jasné.
Opět metoda komparace. Bude to komparace videozáznamu vhodného a nevhodného projevu. Já tady musím říct, že právě proto, že jsme kvůli koronavirové době nezvládli nahrání vlastních výukových videí, která by byla určena pro žáky druhého stupně základní školy, tak jsem musela sáhnout do svého vlastního archivu. A předkládám vám teď dva videozáznamy, které vznikly na Západočeské univerzitě. Téma je, jak se vaří čaj, takže je to vlastně téma, které by mohlo být srozumitelné žákům druhého stupně základní školy. Navíc je tam i ten slohový postup popisný, je to dějový popis, pracuje se tam s těmi také jednotlivými fázemi děje. A žáci tady jsou vedeni k tomu, aby identifikovali nedostatky a sestavili pravidla správného prezentování. Ta pravidla správného prezentování právě sestaví až teprve tehdy, když uvidí i tu prezentaci, která je vhodná, která je správná. Já mám pro vás připraveny ty čtyři videonahrávky a v té prezentaci mé budete mít na ně odkazy. A je to proto, že jedna, vždycky ta dobrá a špatná je bez popisu, tak abyste nechali žáky samostatně přemýšlet a samostatně o tom uvažovat. A pak jsou tam ty dvě další prezentace, dobrá a špatná, s těmi popisky, že tam je přímo identifikace, o který nedostatek se jedná. Já si skoro myslím, že bez toho popisu je to i vhodnější, protože vy budete moci zaměřit pozornost těch žáků jenom třeba na určité nedostatky, jenom na určité konkrétní jevy. Tak, já teď vám obě ty prezentace pustím a potom na konci bude nějaká reflexe, můžete si dělat třeba poznámky k tomu, jaké nedostatky jste tam viděli. Tak, začínám sdílet zvuk. A dostáváme se do téhle prezentace. Pardon. Dobrý den. Chtěla bych vám říci, jak se vaří čaj. Tak, osnova. Jaký čaj můžeme zakoupit, bych chtěla říct na začátek, a pak, jaký je vybavení na vaření čaje, jak se vaří čaj, postup, a na závěr bych chtěla říct nějaký závěr. Jaký čaj můžeme zakoupit? Je jich spoustu, existuje různá škála kritérií, podle kterých vybíráme, podle toho, jak můžeme čaj rozdělit, podle toho, jaká je země původu, plantáže, na kterých pěstujeme, nadmořská výška, doba sklizně a tak podobně. Tak, máme dva druhy čaje. Sypaný čaj a čajové sáčky. Tak sypaný čaj je takto volně, čajové sáčky jsou zabalené, kdy čaj je zabalený v obalech, jako jsou sáčky. Tak. Další bod. Vybavení na vaření čaje. Co potřebujeme
aby jsme správně vařili čaj. Tak, rychlovárnou konvici zde. Dál potřebujeme vodu, samotný čaj. Čajové sítko, pokud je čaj sypaný, a šálek, podšálek. Zopakujeme si to. Rychlovarná konvice, voda, čaj sypaný. Jo, tak dobrý, přejdeme dál. Postup, jak vaříme čaj, takže máme několik bodů, jak vaříme čaj. Nejdříve nalijeme vodu do rychlovarné konvice a hřejeme ji na 100 stupňů, to je taková ideální teplota. A pak si připravíme šálek a podšálek a připravíme si i samotný čaj. A potom si dáme čaj do šálku a zalijeme ho vroucí vodou, necháme ho vylouhovat. A to vlastně vylouhujeme podle toho, jaký je čaj zvolený. A pak si popřejeme dobrou chuť a můžeme si vychutnat čaj. A chtěla bych se s váma rozloučit citátem. Citátem. Pití čaje je jako klidná procházka zahradou. A to je konec. Děkuju. Tak jistě vidíte, že je to velká kumulace těch nedostatků a že je to záměrně s tím takto vytvořeno. Tak teď tu dobrou prezentaci, nebo tu, která by mohla být vzorová, ale prosím, dobrý den vám. Ještě než vám ji pustím, tak musím říct, že i na té dobré prezentaci určitě někteří z vás najdete mouchy. Takže já potom se vás možná zeptám, jestli něco takového jste tam viděli, není to vždycky ideální. Tak, pouštím. Vážené dámy, vážení pánové, jmenuji se Barbora Benešová, studuji na Západočeské univerzitě v Plzni na fakultě pedagogické a ráda bych vás seznámila s tím, jak vaříme čaj. Nejdříve vás seznámím s tím, jaký čaj můžeme zakoupit. Poté se podíváme na vybavení, na vaření čaje, co je potřeba, abychom si čaj připravili. A posléze přejdeme k klíčové oblasti celé prezentace, a to je, jak vaříme čaj. Postup, který nás při vaření čaje čeká. Podívejme se tedy na to, jaký čaj můžeme zakoupit. Máme různá kritéria výběru a dělení čajů podle například země původu, kdy nejznámějšími oblastmi a zeměmi pěstování čaje jsou Indie, Čína, Japonsko, Nepál, Indonésie, Austrálie, Kenya a Srí Lanka. S tím souvisí plantáže, na kterých čaj pěstujeme, a nadmořská výška. Ideální nadmořská výška pro pěstování čaje se pohybuje od výšky moře, hladiny moře, až po 2500 metrů nad mořem. Podnebí, ve kterém čaj pěstujeme, je ideální monzunové podnebí vlhké krajinné oblasti. Důležitá je také doba sklizně čaje. Zde máme tři základní období. První je od konce března do poloviny května. Druhá sklizeň probíhá od konce května do poloviny června. A třetí období sklizně je od poloviny do konce září. Podívejme se na typy čajů. Prvním typem základního dělení je sypaný čaj, kdy jsou lístky volně ložené. Druhým typem pak jsou čajové sáčky. Nyní se přesuníme k druhému bodu prezentace, a to je vybavení na vaření čaje. Co tedy potřebujeme, když si čaj chceme připravit? První věcí, kterou potřebujeme, je rychlovarná konvice, neboli jakákoliv jiná konvice vhodná pro přípravu čaje. Pak samozřejmě voda,
čaj sypaný či sáček. Tady je volba čistě na nás. V případě volby sypaného čaje potřebujeme sítko na čaj. Zde vidíme, jak může takové sítko vypadat, nebo můžeme zvolit jiné sítko typu cedník, takové to, co se vkládá přímo do šálku a je v něm. Šálek na čaj nebo jakýkoliv jiný hrnek či mističku, ze které čaj pijeme, a v případě šálku je vhodný zvolit i podšálek. To nás přivádí k poslednímu bodu prezentace a klíčové oblasti, jak vaříme čaj, jaký je postup při vaření čaje. Zde jsem si dovolila rozdělit postup do několika bodů, tak aby jsme si názorně přiblížili, co následuje po čem dalším. Začneme tím, že nalejeme vodu do rychlovarné konvice. Zvolíme množství vody podle toho, kolik šálků čaje chceme připravit. Ohřejeme vodu na 100 stupňů. To je takové to základní pravidlo pro přípravu vody. Samozřejmě záleží na druhu čaje. 100 stupňová teplota je ideální pro přípravu čaje černého a bylinného. Pokud se rozhodneme pro čaj zelený, je vhodná teplota mezi 70 a 80 stupni Celsia. Pokud se rozhodneme pro čaj bílý, je ideální teplota okolo 90 stupňů Celsia. Připravíme si šálek čaje a podšálek, nebo jakoukoliv další nádobu, ze které budeme čaj popíjet. A připravíme si i sypaný čaj v sítku, případně čajové sáčky. Umístíme sáček či sítko s čajem do šálku a následně zalijeme vroucí vodou. Jsme téměř hotovi, ale ještě nás čeká důležitý bod louhování čaje. A to je zpravidla klíčovou oblastí, protože to, jak čaj dlouho louhujeme, nám vlastně poskytne chuť čaje. Tak, aby nebyla moc hořká, nebo a zase, aby nebyla moc málo silná a podobně. Časový údaj, jak dlouho čaj louhovat, většinou nalezneme přímo na obalu čaje, čajovém sáčku, anebo záleží, kde čaj koupíme, kde nám poskytnou nějakou radu. A nezbývá nám, než si popřát dobrou chuť a užít si pohodlí domova šálek čaje. Závěrem bych chtěla poukázat na nejdůležitější body celé prezentace, a to, že kvalitní čaj společně se správnou přípravou nám přinese nezapomenutelný zážitek při samotném popíjení čaje. Rozloučit bych se s vámi chtěla citátem. Pití čaje je jako klidná a příjemná procházka zahradou. Přeji vám, aby pro vás byla příprava a následné popíjení čaje radostí a aby to napomohlo k harmonii vašeho těla i ducha. Děkuji moc za pozornost. Pokud máte jakékoliv dotazy, neváhejte se na mě obrátit. Děkuji. Tak já s vámi teď zase budu na chvilečku sdílet tu prezentaci a podíváme se na to, jak by mohla proběhnout reflexe. Ta reflexe u této, tak já musím opět vyskočit a dostat se sem do té prezentace. Tak předpokládám, že ji vidíte. Já jsem chtěla ještě vás seznámit s takovouto prezentací nebo s takovouto ukázkou hodnocení prezentací. Je to ukázka ze sociální sítě Facebook ze skupiny Učitelé Plus a sdíleli ji pracovníci katedry geografie Pedagogické fakulty Masarykovy univerzity. Je to určeno právě pro žáky druhého stupně základní školy. Autorkou je Magdalena Čechová. A vidíte, že tam je velice hezky ukázány na ta kritéria, na která bychom se měli zaměřit. Tak když se podíváte na ten projev, to je v té polovině, tak jsou tam otázky, mluvili prezentující spisovně, objevila se během výkladu parazitická slova,
Mluvili prezentující bez opory o souvislý psaný text, bylo prezentující dobře slyšet, byl projev srozumitelný. A teď z oblasti neverbální komunikace udržovali prezentující oční kontakt s publikem, poděkovali za pozornost, zapojili se všichni členové skupiny, pokud to byla skupinová prezentace, bylo rozdělení práce rovnoměrné. Zajímavé je, že když tam tahle prezentace byla sdílena mezi učiteli, tak okamžitě se na té sociální síti rozpoutala bouře, kdy zásadní připomínkou učitelů jiného předmětu než českého jazyka bylo. A proč je tam ta spisovnost? Mluvili prezentující spisovně. To si nechte do hodin českého jazyka. Tak prosím vás, já mám pocit, že nastala doba na národní obrození a pokud budete schopni přesvědčit své kolegy, že pokud jde o prezentaci s oporou, o elektronickou prezentaci, tak to bývá při určitých formálních záležitostech a při takových záležitostech ta spisovná čeština opravdu důležitá. A pokud bychom neměli na mysli ten hlavní cíl, naučit žáky užívat ten jazykový kód adekvátně té komunikační situaci, prostředí, záměru, tak pak už spisovná čeština v podstatě by byla mrtvá a to bychom si nepřáli. Tak, zjištěné nedostatky ve videozáznamu nevhodného prezentování zase můžete kontrolovat tu práci dvojic nebo skupin. Navazujeme teď na tu předcházející hodinu, ve které se seznámili s principy dobré prezentace a sami je také sestavovali. Takže tady jste mohli vidět v té ukázce defektní kombinaci různých druhů písem, málo kontrastní barvu pozadí a barvu písma, příliš velké písmo odkazů na zdroj, rušivou animaci se zvukovým doprovodem. Takže navazuje se na to, co už žáci vědí. No a tady jsou zjištěné nedostatky ve videozáznamu toho nevhodného prezentování. Možná, že zase by bylo vhodné dát žákům i tu možnost, kterou jsem ukazovala u té první hodiny, udělat reflexi takovým způsobem, že dáte ty chybné představy o tom, jak má prezentování vypadat a žáci by vedle dopravého sloupce psali ty představy, které by vlastně byly vhodné, byly správné. Tak zjištěné klady ve videozáznamu vhodného prezentování, pozdravení posluchačů, představení se, dobrá hlasitost i srozumitelnost projevu, přechody mezi jednotlivými snímky, mluví z paměti, oporou jsou malé kartičky s poznámkami, uvolněný postoj, oční kontakt, spisovný jazyk právě s drobnými odchylkami, to jsem tady chtěla uvést, nikdo není dokonalý. Tak v prezentaci máte odkazy na video ukázky jak bez popisu, tak s popisem těch nedostatků a já myslím, že může teď nastat čas na nějakou reflexi. Určitě budete mít některé postřehy nebo některé dotazy, které se prezentování týkají, když se podíváte na videozáznamy třeba z virtuálních hospitací. Zjistíte, ty virtuální hospitace byly sice natáčeny na středních školách, na gymnáziích, ale jsou tam i ukázky z druhého stupně základní školy a nejčastější takový nedostatek, kterého se žáci dopouštějí, jak mi možná dáte za pravdu, je to, že když mají oporu té elektronické prezentace, čtou vše, co si na tu prezentaci napsali. Takže to je v podstatě věc, kde bychom měli zásadně vysvětlit, že elektronická prezentace je oporou pro prezentujícího, nikoliv naopak.
není prezentující oporou pro tu elektronickou prezentaci. Tak já vám teď ústně poděkuji za pozornost a těším se někdy zase na shledanou. Mějte se moc krásně.